Takže ahoj, tohle je další generace Y, dneska s Veronikou Kubařovou, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Vlastně ty, Veroniko, jsi první host v mým pořadu, který byl i u Krause. Veronika Kubařová je mladá, talentovaná česká herečka. Jaký jsi měla vize, když jsi byla malá? Co jsi chtěla jako bejt? Tyjo, úplně první si pamatuju, mám pocit, ale to je fakt jako prastará moje představa, úplně první, když jsem začala vůbec řešit, že bych někdy mohla mít nějaký povolání, já nevím, mohly mi být třeba 4 roky nebo 5. Bylo zdravotní sestřička, když jsem operovala moji babičku různýma klíčkama umělohmotnýma a tak. Vždycky babičku jsem jako prohlížela a řezala jsem do ní takhle jako umělohmotným klíčkem a dělala jsem jí operaci. No. To bych se bál teda. No, babička se taky bála, takže z toho sešlo, protože se babička bála, takže to jsem zjistila, že asi radši ne. Pak jsem chtěla být kosmonautkou, jsem se chtěla proletět. To bývá. No. Kosmonauti to bývá často. No. Pak popelářkou, protože se mi líbila ta oranžová. Pak, a pak jsem měla takové svoje pořady moderování za zrcadla, u zrcadla za skříní. Ale to jsem měl taky. Jo? Jo, to vidíš, dělám to tak možná jsme měli stejný pořad. A vlastně, ale jsem vždycky tajně toužila být ta herečka, akorát jsem si nebyla úplně jistá, jako jestli to vlastně vůbec je možný. Já jsem jako slyšel, že jsi hodně chtěla hrát ty princezny všelijaký. No, to jsem hrála, to ne, že jsem chtěla, to jsem hrála, to jsme si hráli u babičky, vždycky jsme vytahali její zástěry a lodičky a běhali jsme v tom po zahradě. A pak ti tuhle možnost umožnil pan Troška, u kterého si hrála v nejkrásnější hádance. Mm-hmm. A to bylo jaký teda? No, to bylo super. Já jsem, pro mě to fakt jako byl, tohle vlastně byl splněný sen. Já už předtím jsme jednou v divadle měli nějakou přehlídku a počovali jsme se historický kostýmy v amatérském souboru, kde jsem byla. A všichni to tak brali jako kostýmy a já jsem pamatuju, a to už jsem, jako to už byla, nevím, 14 třeba, už těch 15 možná. A já si pamatuju, že jsem měla fakt jako, že jsem se těšila na ten další den, až si oblíknu ty šaty a půjdeme tu přehlídku nějakou prostě na hradě. Pro mě to bylo fakt jako super, takže ta princezna potom v těch šatech u toho Zdendy jsem si to užívala. Až na to, že mi tam teprve začaly docházet ty praktické věci, jako jak chodí princezny na záchod, že princezny asi nechodily na tojky, protože zvednout tu sukně, nacouvat na ten záchod a pak zase vycouvat no, s tím holým zadkem. A tak, takže to není úplně ideální jako princezna, že to nemá jenom ty hezký stránky, jaký jsem si představovala, že budu krásná, líbezná, nádherný šatech, ale že to má i tyhle úskalí. No, no, střetnutí s princeznovskou realitou. Prostě, no. Právě se nacházíme v divadle ABC, kde ty máš angažma. Mm-hmm. Jaký role právě teď tady stvárňuješ na těchto prknech krásných? No, tak nacházíme se v divadle ABC, který je součást Městských divadel pražských, což je ještě divadlo Rokoko, který je kousek v pasáži tady. Takže mám role v obou těchto divadlech, ale přesně na tomhle jevišti hraju nejmladší moje role, nebo nejmladší, nejčerstvější je role Máši Verváčovi, což je od Turgeněva, zdramatizovaná jeho věc a to je taková divoká holka prostě. Potom v představení Pan Kaplan má třídu Rád jsem, nebo hraju Kláru Kipnisovou, tam hraju i na basu, zpívám a tancuju, což je taková bizarní kombinace spolu s tou basou. Potom tady hrajeme Bedřicha Smetanu, Bedřich Smetana The Greatest Hits, to je muzikál, který vznikl z písniček nebo ze skladeb Bedřicha Smetany, je to trošku crazy, ale máme to moc rádi, je to velká legrace. Měli jsme tady v generaci Y, nebo ne přímo tady, ale měl jsem jakoby tady jednoho z předchozích hostů Marka Adamčíka, s kterým si hrála v Lidicích. A měla si tam s ním líbací scénu. A já jsem se ho právě ptal na otázku, jestli to někdy záměrně kazil, aby tě mohl znova líbat. Tak no, teď stejná otázka. Co ti řek? Co ti řek? Tak to nevím, jestli jsem to někdy záměrně kazil, abych jí mohl znova líbat. Ale no, párkrát jsme si tam pusu dali, no, při tom záběru. Včera jsem si to večer ještě pouštěl, abych jako byl v obraze, jak to přesně vypadalo. Jo, jo, a dobrý, ne? Jo, jo, dobrý. Jo, sní se dobře se sní. Já myslím, že jsem to jako nekazila záměrně, protože to je hrozně těžký v tom povolání, že člověk někoho líbáš a máš doma někoho jinýho. No, a teď to tělo přemluv, jako že ale správně je ten doma, že jako, že ta, jako není správně to, že líbáš tohle z toho člověka a nesmíš se do něj zamilovat. To je hrozně, hrozně prostě těžký v tom povolání. Jedna z tvých prvních rolí byla v Rafťácích. Mm-hmm. Já mám trochu astma a to jsou samý kytky. Zvykat si budeš, holčičko. Co to smrdí? Co? Pardon. Musím.
se jít radši někam projít do lesa. Každopádně, ty se tam nezamilovala ani do kotka, ani do mádla, ale do někoho právě úplně jiného, že? Tak to nám právě teď pověs. Zamilovala jsem se do režiséra tam, no. Byl to pan Janák. Mm-hmm. A tím, čím tě jako upoutal, tím, že byl režisér, nebo? Já nevím, to je těžký. Ono to je samozřejmě takový jako, že to je režisér, tak se na to všichni ptají. Samozřejmě tuhle otázku už jsem slyšela asi 2,5 milionkrát, včetně dalších, jako, takže jako jsem vůči tomu imunní. Je to prostě setkání duší a to je jedno, jako, jestli to je režisér, nebo horník, nebo prostě já nevím kdo, nebo kominík. Jako. To je pravda, jako, to je pravda. No. V filmu Můj vyslečený deník si hrála 17-letou puberťačku. Mm-hmm. Jak jsi se, stotožila jsi se nějak s tou rolí, ty sama? Myslím, že jo. Myslím, že něco jsem se tam našla společného s ní. A ona je strašná osobnost, strašně impulzivní, nebo taková jako dohloubky, jakože má i takový temné stránky a to. A to byly věci, které jsem, mám pocit, jako vždycky měla, ale třeba jsem je trošku přehlížela, nebo jsem se bála si je připustit. A ta Johana mi je pomohla vlastně tak jako otevřít, nebo najít, nebo si je přiznat. To je celá moje rodina. No jen se nebojte, my už vás tady dlouho štvát nebudeme. Táta. Můžeš chodit kam chceš, můžeš se vrátit, kdy chceš, ale tohle to na nás neskouší. Sába. Jaký srý sakra. To, že nejsi moje dcera, ještě vůbec neznamená, že ti nemůžu vrazit takovou, až ti uletí hlava. Dobrý, jakou jsi měla pubertu ty sama? Já myslím, že docela klidnou. Jo, že se nic zásadně nedělo. Že vlastně to velké dobrodružství nějaký, včetně okolí a včetně nějakých emocí, přišlo právě až třeba s tím Karlem, když jsem byla. Což bylo pro ně dost těžký, ale že jak se začaly dít mně velké věci v životě, tak jsem začala mít takové velké emoce, které se pak časem sklidnily. Psala jsi ty někdy sama deník? Mhm. A taky ho jednou zfilmuješ, doufám. Ty jo, to by bylo strašně nudný, protože já jsem si psala deník ne v období puberty, ale vlastně před ní. A pak jsem přestala v té pubertě, takže já jsem psala takový hezky. No právě, že úplně normální věci, jako... Venku je hezky. No, já myslím, že jo. Venku je hezky, dneska jsem vstala v 6 a udělala jsem si kakao. Poselství divákům. Dobře. Kterým? Kdo se na to bude dívat? Všichni? Moje mamka, taťka, děda. Dobře. Ne, hele. Prosím vás, mějte s ním trpělivost. Buďte na něj hodný. Je to vzácný člověk, je to ojedinělá bytost. Má taky své problémy, tak on s váma taky bude mít trpělivost. Tak já vždycky, když se dostane na slovo poselství, tak se vytane moje vlastnost, kterou někdy se mi podaří skrývat, někdy ne, protože se některý lidi můžou smát. A to je patetičnost. Protože já hrozně to bytí, za který jsem strašně ráda, mám hrozně ráda život. Mám hrozně ráda. To je dobře, to je správný. Takže vždycky, a mám zároveň svoje takové náboženství, protože nejsem ani křesťanka, ani buddhistka, nic. A čerpám vždycky, co se mi tak hodí ze všech náboženství. A moje víra, je víra jako v dobro. A v to, že člověk, ne vždycky, samozřejmě některé špatné činy jako jsou vlastně, vedou k nějakému dobru nebo něco, ale aby se prostě lidi chovali nějak tak, jako, jak by sami vlastně vevnitř chtěli. No. Nemusí to být vždycky úplně jako nějak jako svatě, ale prostě nějak tak, aby se mohli podívat sobě do očí. Dobře, takže tohle byla Veronika Kubařová. Já ti děkuju, že jsi přijala moje pozvání. Děkuji ti též. To je nejdůležitější, potřesu. Rukou a kabelem. Kabelem. Všichni hosti kroutí tady ten kabel, prostě. Všichni ho drží a kroutí ho, prostě. To jsou neurotici, no, asi. Úplně všichni, prostě, ty herci jsou já nějaký. Já jsem si ho tady položila a říkala jsem si, schválně, fakt jsem na to myslela, schválně si to vydržím ho než mužlat a nevydržela. A to je dobrý. A nebo dávat těm hostům nějaký ty žmoulátka, takový ty kamínky, jak se dělají, nebo... Budu vozit, příště vozit. Žmoulátku, oni všichni nebudou chtít, ale pak se ho stejně nenápadně vezmou podvědomě. Nezapomeňte ohodnotit Generaci Y i na ČSFD.